Jsi připraven vychkat se na vlastní prachy jenom proto, aby tě smůla obloukem míjela a zlato se na tebe lepilo jako magnet na železo. V zapařených favelách Ria, kde se smrad stoky mísí s aromatem pražené kávy a potu lidi vědí, že prachy nejsou mrtvý číslo na displeji mobilu Pestasny. Je to divoký zvíře predátor, který ho musíš krmit krví kachasou a temnými rituály, pokud chceš, aby ti zůstal v kapse. Jestli si pořád myslíš, že bohatství pochází z toho, že hníješ kancel taxi v Brazílii skončil dřív, než začal pajst. Tady mají prachy žízeň a když nevíš, jak je napojit, tak uletí k někomu jinému, kdo má koule na to uzavřít kšeft s duchama ulice. Zapomeň na ty keci od bankovních poradců Kanzil. V luxusních vilách v Leblonu i v zaplivaných uličkách Salvadoru se skutečný biznis šteluje pomocí candomblé. Představ si tisíce lidí v bílým, jak o půlnoci vlítnou do oceánu. To není žádná plážová party. Oni hází do vln masivní zlatý šperky, kurva drahý šampaňský a francouzský parfémy, aby uplatili Jemenia královnu vod tajnsky. Je to mystický úplatek na úrovni celého národa Tčána. Dáš jí svůj luxus dneska, aby ti moře neutopilo tvoje zisky zítra. Vzduch je hustý, nasycený vůní bílých růží a levnýho tabáku, zatímco dá svoje touhy pomoci přímo do kšechtu Atlantiku Tačántiku. První den každého měsíce se tohle šílenství stěhuje do baráků Peč. Uvidíš úplně normální lidi, jak naberou hrst mletý z kořice a brutální silou ji vyfouknou od vchodových dveří dovnitř bytu páň. Pokoj se změní v hnědej pálivej mrak, který ti drásá plíce, zatímco oni si vizualizují kaskády bankovek padajících ze stropu. Pro Brazilce platí, že pokud tvůj obývák nesmrdí tímhle ostrým kořením už v poledne, tak si na přímý cestě k bankrotu tajce. A na Silvestra nežerou čočku kvůli chuti, ale protože každý zrnko je mince, kterou do sebe rvou bez kousání pčpepsn. Oni doslova tráví svoje budoucí finanční impérium zrnko po zrnku po zrnku. Nejvíc uletěná věc je ale to, jak sahají na hotovost tečta. V Brazílii dát bankovku přímo z ruky do ruky znamená plivnout osudu do tváře a je to okamžitá smůla, kterou přenášíš jako vírus. Prachy musíš mrdnout o stůl, praštit s nima o pult, nebo je prostě hodit na zem peče. Musí se dotknout dřeva nebo kamene, aby se očistili, než vymění pána. Viděl jsem borce se zlatýma řetězama tlustšíma než tvoje zápěstí, jak házeli balíky reálů do bláta, jenom proto, aby je ten druhej musel zvednout. To není pohrdání, to je kontrola. Prachy musí vědět, kdo je tady šéf penčku. A jestli otevřeš jejich mrazák, tak tě trefí šlak pačtíc. Balíky bankovek zamotaný v plastu leží mezi flákotama masa a kostkama ledu. Proč? Protože chtějí zmrazit svoje výdaje a chladem paralyzovat odliv prachů páň. Je to mystická svěrací kazajka pro peněženku to. Zvuk praskajícího ledu, když vytahujou stovku, aby zaplatili dluh, je zvuk osudu, který ohýbáš silou. V Brazílii se o prachy neprosí slušně, ty se rvou, mrazí, foukají a tancuje se na nich s takovým stekem, který tvoje logika nikdy nepobere. Jestli chceš mít v kapse fakt naloženo, přestaň být slušnej na svůj účet a začni s prachama zacházet jako s otrokem svých nejdivočích snů. Kež sem.